Ahoj, vítejte na kanále Vaření s Jančou. Dneska máme středu a my si uděláme takovou trošku lepší večeři. A co to bude? Bude to batátovo bramborové pyré z panenky. Máme tady, budeme dělat medailonky a uděláme k tomu fazolky se slaninou. Tak, a co budeme potřebovat? Máme tady 300 gramů brambor oloupanej, 600 gramů batát, pak tady máme zhruba kolik? 300 gramů fazolek mražených, můžete používat i čerství, jestli máte. Pak tady máme jednu panenku, 100 gramů slaniny, půlku červené cibulky, zhruba 70 gramů másla na pyré. Pak tady máme smetanu na vaření bezlaktózovou a máme tady sůl, pepř a sušený česnek. Tak a jako první si založíme batátovou bramborové pyré. Jdeme na to. Tak, nakrájíme si batáty a brambory na kousky. Budeme je vařit dohromady. Je nám jedno, jak ty kousky vypadají, protože si uděláme pyré dneska. Takže rychlovka. Vezmeme teď jeden bramburek. Máme ještě dvě batáty. Na batátovou bramborové pyré je lepší, když máte jednou tolik batát než brambor. Samozřejmě můžete udělat batátové mrkvové pyréčko, jsou obě dobré. Tak, poslední batátka. Dáme stranou, vezmeme si toto, osolíme si to, dáme zhruba tak žičku sole, žičku a půl. Brambory by měly být, hlavně mělo by to být dostatečně osolené, když je vaříme, protože neosolené brambory jsou hnusné brambory. Tak, teď si zalijeme vodou, dáme vařit do změknutí. Tak, brambory s batátama jsme si zalili vodou. Zaplesme si je na plotně a teď si je přikryjeme kukličkou a necháme je vařit do změknutí. Mezitím si teď připravíme lusky. Tak, vezmeme si rendlík, dáme si do něj mražené lusky, pokud máte čerstvé, máte si čerstvé a lusky si jenom jemně provaříme, opravdu jemně. Tak, osolíme opět jenom trošku, zhruba tak půl žičky a jemně si je povaříme zhruba tak minutku. Jdeme na to. Tak, dali jsme si pánvičku, máme rozpálený olej, zjistili jsme to, že jsme tam dali kousek cibulky. Osmažíme si cibulku. Mezitím, co se nám budou trošku povaří, se nám fazolky, ty máme tady. Tady si osmažíme cibulku. Hezky rozlatoval. Na osmaženou cibulku si přidáme slaninu. Tak, slaninku máme osmaženou, teda cibulku máme osmaženou a přidáme na ní slaninu. Promícháme. A vysmažíme. Tak, slaninku máme vypečenou. Dáme si stranou a sedíme si naše povařené fazolky. Tak, jdeme zpátky ke slanince. Máme tady slaninku, dáme si do ní propláchané fazolky studenou vodou. Promícháme. Samozřejmě nejlepší jsou čerstvé fazolky, ale pokud je neseženete jako já, tak můžete je sáhnout i po těch mražených. Nejsou teda tak dobré jako čerstvé, ale taky jdou použít.
Necháme to trošku prorestovat a pak je vypneme zhruba tak minutku jenom, aby se nám smísila chuť té cibulky, slaniny a těch fazolek. Moc s nima. Moc je nepromícháváme, aby se nám nezlomily a nezmenšily. Tak. Krásně to tady voní. Že ten, kdo dělá častěji fazolky se slaninkou a s cibulkou, tak ví, jak je to dobré a jak to voní. Já oběhla 4 markety, bohužel jsem čerstvý fazolky nikde nesehnala, tak máme mražené. Ale i s tím to bude určitě výborné. Tak, máme hotovo. Fazolky se slaninou máme hotové. Batáty s bramborama se nám začaly momentálně vařit. A teď si nakořeníme panenku, aby nám trošku sákla do sebe vůni koření. A na závěr, než budou brambory uvařené, tak si uděláme společně ještě panenku a nakonec pyréčko. Tak. Fazolky se slaninkou si dáme do misky, přikryjeme a necháme stranou. No a teď si nakořeníme panenku. Vezmeme zbylé koření, promícháme, dáme do misky panenku, posypeme kořením a hezky ručičkama zpracujeme. Panenka se nám hezky obalí a necháme ji tohle chvilku odpočívat mezi tím, co se nám dovaří. Brambory, batáty na pyré. Tak, máme zatím vše připravené. Tak, brambory s batátama máme uvařený, takže si je sedíme, rozmačkáme s másličkem a budeme dělat dál. Tak, brambory máme uvařené, teď si do ní přidáme másličko a prošťoucháme. Máme prošťouchané, přidáme smetanu nebo mléko a rozmixujeme do hladka. Tak, pyré máme hotový a teď se vrhneme na naši panenku. Prospálíme si olej. Mírníme si, tak máme ho rozpálené, dáme si na něj medailonky panenky. A opečeme z obou stran. Podle toho, jak máte rádi medium, red, anebo úplně. Hlavně panenka by měla být šťavnatá a krásně měkká. Tak, panenku se hezky otočíme. A necháme ji vydělat z druhé strany. Pomalu. Tak, a tady máme finále. Naše batátové pyré s bramborama a s panenkou. Fazolky na slanině jsou hotové. Já vám přeju zbytek krásné středy, dobrou chuť k večeři a budu se na vás opět těšit v neděli. Ahoj!